Čau, jsem doma. Ahoj. Ty jsi na mobilu? Vždyť jsme se domlouvali, že bude udělaná myčka. Máš hotový úkoly? Ale já jsem strašně unavená. Prostě přišla jsem teď ze školy a je to fakt pro mě teď těžký. Nemohla bych to udělat za chvilku? Můžeš mi prosím tě říct, jak může být unavená? Z čeho? Vždyť jsi byla ve škole. Já jsem od rána na nohou a říká mi, že jsem unavená. Takže se prosím tě zvedni, jdi udělat tu myčku a jdi udělat úkoly. Tím, že dítě je unavené, neznamená, že své povinnosti nesplní. Důležitý je si uvědomit, že to, že jste unavený vy a vám přijde, že to dítě nemá být unavený, tak to ještě neznamená, že unavený není. Takže respektujte ten jeho stav, ale domluvte se společně na naplnění povinností. OK, no tak mi řekni, kolik času potřebuješ na to, aby jsi odpočinula a kdy vyndáš tu myčku a kdy uděláš úkoly, protože je to potřeba stihnout do 5, potom odcházíme.